Takže pro tebe prostě tyhle ty důkazy nejsou dost průkazný, jo? Ne. Ale pro mě jo. A co to na věci mění? Dohaje, já tady vidím úplně jasný indicie spáchání trestného činu křivý výpovědi. A to promiň, to už není delikt hospodářský, Tondo. To je delikt kriminální. Takže to spadá do mojí kompetence a já to prostě začnu vyšetřovat tohle. Ale to přece nemůžeš. Jseš ve střetu zájmu. Hele, kdybych nesměl vyšetřovat nikoho, s kým spal můj brácha, bych se musel přestěhovat do Bruntálu.